osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Drazí kamarádi posluchači, znělka ohlásila začátek pořadu Trampské tamtamy a od mikrofonu vás zdraví Kuba Jiroušek. Dnes výjimečně předtáčíme, protože náš host si tak na chvilku odskočil ze Srí Lanky, aby tady s námi mohl posedět, a je to spisovatel a cestovatel Tomáš Lukavec. Ahoj. Zdravím všechny posluchače a děkuju za pozvání. Tomáš je dále tvůrcem videí, ve kterých vlastně přináší rozhovory se zajímavými lidmi. A pozor, nesmírně se mi na tom líbí, že to názorové spektrum je nesmírně pestré a Tomáš vlastně dává prostor vymluvit se prakticky všem. Tome, kromě toho, že jsi byl na Srí Lance, kde konkrétně jsi tam teď byl, jestli se můžu zeptat? Já jsem byl na Srí Lance podruhé. Původně jsem tam přiletěl z Indie, to bylo, myslím, že v prosinci roku 2022. A letěl jsem tam na blind, tehdy mě doporučovali v jižní Indii, v oblasti Arunachaly, se tam podívat nějaký cestovatelé. A pak, když jsem se teda ještě v Indii přesunul na sever, do Dharmasaly, tak tam jsem potkal několik mnichů, kteří zrovna mířili též na Srí Lanku. Jsem si řekl, jak to není náhoda, to je všechno propojený a ten vesmír mě tam jako tak jako vede, abych tam něco poznal. No, já jsem tam přiletěl a tehdy jsem v naději, že teda uteču před tím znečištěným ovzduším, které je teda na jihu, na severu to bylo hezké, tam jsou Himaláje, takže tam ten vzduch jenom přece je trochu jinačí. A když jsem tam přiletěl do města Colombo, tak jsem se tam zašel do hotelu a vůbec jsem nevěděl, co tam budu dělat. Takže já vždycky někam jedu a nemám žádný plán, program, tu zemi třeba kolikrát ani neznám. A vtipné na tom bylo to, že jsem ten druhý den tam dole na recepci v hotelu říkal, ať si dáme roušky. Jo. A já se hrozně smál, protože já jsem říkal, jako tady máte další ty vlny, nebo co se tady děje, já teďka tady cestuju, jsem rád, že jsem mimo Evropu, protože v té době to v Evropě jelo, obzvlášť teda u nás v České republice. A oni se tak na mě usmívali a říkali, ne, ne, to není žádný covid, nám sem teďka jde z Indie, jo. To air pollution, to znečištěné ovzduší, jo, to nám sem jde a my nosíme roušky, aby jsme se ochránili před znečištěním. Takže to bylo velmi zajímavé, že ten vzduch opravdu celine i z té Indie až do té Srí Lanky, tam to řeší, převážně teda v oblasti Kolomba. Pak dál, když se člověk vypraví do vnitrozemí, kde třeba jejich hlavní město Kandy, tak tam už je to zase úplně jinačí. Každopádně, my jsme rádi, že jsi na nás udělal čas. Ten dnešní pořad doprovodí trampské písničky inspirované právě těmi dalekými krajemi a tak. A myslím, že to bude moc milé. Takže kamarádi, příjemný poslech. Ani dnes nesvit Fleming stál, můj Fleming stál nad stezkou dlouhou. Tak marně jsem čekal na Fleming Star, můj Fleming Star s marnou touhou. Fleming Star, volám do nebe, Fleming Star, Fleming Star, čekám na tebe, Fleming Star, dál patrola do noci hledá, co dva kůl kopita zvedá. Fleming Star, Fleming Star, tichá v prachu mý volání, můj kůň nemá už síly víc. Vojenská jízda mě dohání, tak naposled musím ti říct. Fleming Star, volám do nebe, Fleming Star, Fleming Star, čekám na tebe, Fleming Star, dál patrla do noci hledá, sotva kůň kopita zvedá. Fleming Star, Fleming Star. Jediný, co v kušce má, dezertér
se zpátky nevrátí, Fleming Star už nehledá. Fleming Star volá do nebe, Fleming Star. Fleming Star čeká na tebe, Fleming Star. Dál Matladonu si hledá, sotva kůň kopyta zvedá. Fleming Star. Fleming Star. Druhej den sem supy doletí, do hejna jak černá tu. Povím ti, kdo se stal obětí, zůstal tam vojáka. Fleming Star volá do nebe, Fleming Star. Fleming Star čeká na tebe, Fleming Star. Dál patrola do noci hledá, sotva kůň kopyta zvedá. Fleming Star. Fleming Star. Fleming Star. Fleming Star. Fleming Star. Posloucháte pořad Tremské tamtamy, kde dnes máme spisovatele a cestovatele Tomáše Lukavce. Tome, já když jsem připravoval program na říjen, tak jsem tam napsal Tomáš Lukavec, podtitul Vzdát se úspěšné firmy a vydat se s batohem na vander po světě. No tak prosím tě. Ty samozřejmě o sobě říkáš, že ve 30 jsi se prakticky vzdal veškerého majetku a vydal jsi se na takový, dalo by se říct, čundr po světě. To musí vyžadovat obrovskou odvahu, ne? No, majetek, veškerého majetku, jako mám sebou třeba počítač, mám sebou zubní kartáček a takovýhle věci. Ale je pravda, že v té době jsem vedl firmu, dělali jsme eventy, pomáhali jsme malým živnostníkům uspět na trhu v online marketingu. Jsem o tom mimochodem napsal dvě knihy, což do dneška nechápu. Vždycky na ty dvě knížky koukám skrze perspektivu toho, co žiju teď a říkám si, wow. No a většina věcí šla teda azylovému domu, některé věci jsem prodal a vzal jsem baťoch a začal jsem cestovat. Je nutné říci, že to šlo postupně. Nebylo to tak, že jsem najednou všechno uzavřel a pak jsem jako začal chodit s tím batohem. První moje, když se to říká teda tramp, že jo, tomu říkáš, tak to bylo tak, že jsem chodil po Praze a po České republice. Pak se z toho začala dít Evropa, takže jsem začal navštěvovat své přátele v Německu, pak v Itálii, kde jsem pobýval. No a dneska už to je to, že koupím letenku, jedu třeba do té Indie nebo do Tanzánie, na blízký Dálný východ. Nemusí to být jenom místa, jako třeba místa, kde se potkávají lidé, ale třeba taky džungle, kde nikoho nepotkáš, nebo poušť. A to je to, co mě dneska baví, je to nějaká etapa životní, kterou cítím a prožívám a nacházím v tom to osobní štěstí. No, je to pěkný, ale já jsem tě chtěl říct s tím trampem. Já jsem nad tím přemýšlel, kdo víc je tramp než Tomáš Lukavec. No tak je rozhodně víc, jako já jsem takový malý škvrně. Mám malý škvrně. No sice nenosíš zelený oblečení, ale teda ten svět máš cestovalý pěkně. Vzpomeneš si, kam vedly tvoje první kroky do zahraničí? Bylo něco, bylo to Německo, nebo jsi jel někam jinam už předtím? Takový zlom nastal pro mě v Itálii. Já jsem tam tehdy přijel na Sicílii a nějakým způsobem jsem, protože vždycky, když jsem na cestách, tak potkávám místní lidi nebo ty, kteří třeba cestují. A to je výhoda cestování o samotě. Takže já to všem vřele doporučuju, když chcete se něco naučit nového, poznat nové lidi, kultury, lidi, tak prostě vyjet sám a povídat si s těma místníma lidma. A to se mi tam podařilo, takže já jsem tam potkal partu lidí, Santiago, Stefany a tehdy to bylo tak, že jsme byli ve městě Nodo na Sicílii a oni říkají, hele, kam jdeš? A já říkám, já jdu za nosem. A oni tam měli takový zaparkovaný starý Renault, úplně poničený, vypadalo to jak normálně jezdící maringotka, která jako nemá motor, je na svojí mravenci, no prostě úplně rozložený auto. A já jsem tam vlezl a takhle jsme se vydali napříč celou Sicílii, až jsme dojeli na ostrov Maritimo, což je malinký ostrov nedaleko afrického kontinentu, tam krásně pak vidíš normálně
už jako pobřeží Afriky, když je jasno. A tam jsme přijeli, protože ten můj kamarád Santiago měl dědečka, který byl rybář, a on tam v té rybářské vesnici žil a umřel. A on se takhle vydal na tu cestu, aby jako poctil a projevil tu svoji lásku a více poznal toho dědečka. A já jsem jel s ním. No a když jsme tam přijeli, tak tam to je opravdu malá osada rybářská, takhle velký kopec, špičák a všude moře a nic. Oni tam tehdy z Itálie vozili, mám pocit, že to bylo z Itálie, různé vězně, protože tam jediná věc, tam je taková pevnost, která už je schátralá, takže tam ty lidi, co se tam dostanou, přespávají, ale je to opravdu malinký, tam málo lidí a málo míst nějaků. No a my jsme tam spali v lese, na zemi, pod čirákem, a trvalo to asi 14 dní, nebo 3 týdny snad. A jsi na kraji světa, nemáš připojení k internetu kolikrát, v rybářské vesnici, co tam řešíš, tam nemáš žádný restaurace, obchodní centrum. No a mně se tehdy ještě rozbil počítač, když jsem psal jednu ze svých knih, takže úplně ten, já říkám ze srandy, vesmír, chtěl, abych tam jenom byl. Trochu mi to připomíná román Coela, Alchymista, kde taky Santiago takhle hledá ten smysl života. No každopádně, pojďme si pustit nějakou muziku a pak budeme v povídání pokračovat. Kronikář, samotný v městě šamanů, do ulic padá déšť a ženy v botách z klokanů v hotelu Budapešť. Žádný prachy nemám, jen co přelezu zeď, tak možná, že chytím dobrý stop. Někdo zastaví, já řeknu jeď do země antilop. A 100 000 mobilů, vyzvání světu na poplach, na uších Emilů. Podivná doba uhání za okny limuzín a jako na drátech havrani tady trčet nemusím. Stejně prachy nemám, jen co přelezu zeď, tak možná, že chytím dobrý stop. Někdo zastaví, já řeknu jeď do země antilop. Někdo zastaví, já řeknu jeď do země antilop. Žádný prachy nemám, jen co přelezu zeď, tak možná, že chytím dobrej stop. Někdo zastaví, já řeknu jeď do země antilop. Trampské tamtamy na Country Rádiu. O Douvru dál tři jezdci spěchají a vítr vzdouvá jejich pláště. Tmou půlnoční se dýky blízkají a svítí bělma plná záště. Ti míří přímo pod londýnskou zeď, ach bože můj, co bude s králem. Kdo z vás si troufne hádat odpověď, tu zná jen mlha nad kanálem.
král, čím ti vědět dal, že málo věnuješ se vládě. Že místo, abys zemi panoval, si z církví kruté budky sváděl. Což království tě nezajímá dost, a žít chceš strachu neustále. O sílu svou se bojí vznešenost, když housne mlha nad kanálem. Když ráno v toutu kat po třetí těl, tři brůdy ztratili své pány. Nevzdá se cíle cizí kardinál, dál spřádat bude svoje plány. Dnes díky strážím nezakvěl se trůn, dnes věrní ubránili krále. Však v příštích dnech se znovu zjeví člun v té bílé muze nad kanálem. O Douvru dál tři jezdci spěchají a vítr vzdouvá jejich pláště. Dvou půlnoční se dýky blízkají a svítí bělma plná záště. Ti míří přímo pod londýnskou zeď, ach Bože můj, co bude s králem? Kdo z vás si troufne hádat odpověď, tu zná jen mlha nad kanálem. Ladíte Country Radio, pořad Tremské tamtamy, kde dnes máme Tomáše Lukavce. Ty už si to v tom jednom vstupu říkal, ale když jedeš takhle někam do zahraničí, zajímá tě spíš příroda, nebo se věnuješ poznávání lidí, a nebo je to takové, že oboje, že cestuješ jak tou krajinou, tak i vyhmatáváš vlastně třeba ty zvyky těch domorodých lidí, nebo domorodých, oni, vlastně by se to tak dalo říct, prostě jsou tam doma. Mm-hmm. Mám to propojený a s tím, že lidi mám spojený s přírodou a tu přírodu s lidmi. Tak není to už dneska tak, že třeba si dám nějaký místo a řeknu si, chci vidět na ten přírodní div světa, nebo chci vidět ten mrakodrap zase z toho lidského světa. A už to pro mě není to cestování o tom tam udělat selfiečko a dát to na sociální sítě. Lidi, co mě sledují, tak to ví, že málo kdy tam dám třeba nějaký, ačkoliv bych mohl, tak to nedělám, protože to necítím, že je prospěšný pro ty cestovatele nebo pro lidi, kteří se třeba chtějí někam vypravit. Já jsem zjistil za tu dobu, že v okamžiku, kdy to je navázaný na nějaký místo, který je zpropagovaný, který má marketing, který je všude na těch selfiečkách nebo fotografiích, tak pro mě osobně jsem zjistil, že tam málo kdy najdu něco inspirativního. Jo, že to je, možná je to způsobený tím, v jakém jsem teďka stádiu života. Těžko říct, nechci říkat, že to jsou ošklivý místa. To vůbec ne, ale v ten moment, když tam jsem, tak tam je hromady lidí, a všichni tam jsou s těma mobilama, něco natáčí, něco vysílají a já více a více tíhnu k místům, která jsou třeba určitým způsobem nedostupná nebo která jsou takovým jako pokladem skrytým.
Já si pamatuju, že když jsme byli třeba s kamarády na takovém vandru po Albánii, tak jsme šli na Blue Eye, to je takový pramen, a ti lidé tam přijeli až k tomu prameni tím autem, aby se tam vyfotili, a úplně ztratili tu pointu toho, že tam máš jít prostě těch 20 kilometrů tou nehostinnou krajinou, kde na tebe praží, kde prostě vidíš, jak tam ty lidi žijou, a ne, oni přijedou až tam autem a prostě to cestování pak přece nemá smysl, ne? Těžko říct, každý si jezdí pro to své poznání. Pro někoho je tohle úžasný výlet, který je zakončený tím selfiečkem. Pro někoho už to je dneska nuda, takže každý to má na té svojí úrovni. A mě tohle to naučil Nepál. V Nepálu, když jsem pobýval, tak tam jsme vyjeli z Katmandu asi 200-300 kilometrů a chodili jsme poměrně blízko Peaky Peak, což je jeden z takových těch vrcholů, není to Annapurna, ale je to takový, jako kam dojdeš pěšky a nemusíš mít výbavu a tak dále. No a když jsem tam chodil přes ty kopce několik dní a mantroval jsem, protože tehdy jsem se rozhodl, že se naučím zase něco z jejich filozofie, takže buddhistické mály jsem měl sebou, a tam jsem pochopil, když jsem kráčel přes ty kopečky, a oni mají nádherný lesy, které jsou plný rododendronů rozkvětlých. Takže to je jako když jdeš někde ve fantazii, jako Falence v říši divu. Tak jsem pochopil, že to ani tak není pro mě o tom místě, ale o tom osobním putování, o tom objevovat v sobě ta místa, která jsem se snažil vehementně najít venku. A ono to tak najednou začalo fungovat, že já dneska říkám lidem, ale podívejte, vy nemusíte do Indie, do těch ašrámů, nebo do toho Nepálu, do Tanzánie poznávat africkou kulturu. Třeba stačí kolikrát jít se podívat do lesa za domem. Určitě. A chvilku tam bejt, procházet si to, dýchat, nic nechtít, nic nefotit, nic nehodnotit. A najednou ta příroda se otevře a člověk zjistí, jaký poklady má za domem. Že tam je třeba hnízdo ptačí, nebo srnka tam občas proběhne. A to je nádhera. Já tu často mívám v tamtamech cestovatele, kteří skutečně ten svět mají nachozený, projetý, a vždycky se jich ptám na takovou obligatorní otázku a každý odpovídá trochu jinak. Pro člověka, jaký je ten hlavní smysl toho cestování a poznávání třeba právě těch dalekých krajů? Tak já můžu mluvit za sebe. No rozhodně, rozhodně, proto se tě ptám. A pro mě se to mění. Mění se to v čase. Zpočátku to bylo něco se dozvědět o jiných kulturách, o lidech, pak to přerostlo k to něco se naučit o sobě, pak to přerostlo v to naučit se být více tolerantní a objevit třeba smysl pochopení a klidu v životě. Dneska, jak to cítím teďka a tady, tak pro mě je to zase naopak dobrodružství. Dobrodružství, prostě to okolo toho, když se někam vydáš, tak to pro mě dělá takový, to jako, mám takový pocit někdy piráta, nebo víš, takový jako jdeme na loď, vyplujeme na moře a budeme poznávat, a nebo nic nedělat, a nebo uděláme všechno. Takže teďka jsem spíš v tom módu dobrodružným a mění se to v čase. Je dobrý si to přiznat, že i cíle se mohou během cesty měnit. To skoro vybízí k tomu, abychom na tohle pustili písničku jednoho velkého českého světoběžníka Gézy Včeličky, Hoj Trampové piráti, ta by se mohla hodit. Jdem do toho. Když mu zahvízdá osud svou písničku tajemnou. Život je překrásný, obzor se rozjasní a zazáří. Ze srdcí tryskne do tváří jasný cvit noční tmou. Jedenkrát až v noci temné, kamarádi, najdete mne. Bude to pak jako ve snu,
zemi klesnu. Všech jsem hrál na jednu kartu, úsměv budu mít i nartu. Oči touhou proteplené a čelo kule mi prostřílené. Oči touhou proteplené a čelo kule mi prostřílené. Zbytek svých nadějí já utrácím, absintu zeleném jak dým, za září hořící rudý sním. Dálky, kdo miluje, za noci odpluje a nevrátí. V hazardní prudké závrati, narty smích z očí tvých. Jedenkrát až v noci temné, kamarádi, najdete mne. Bude to pak jako ve snu, půli cesty k zemi klesnu. Že jsem hrál na jednu kartu, úsměv budu mít i nartu. Oči touhou proteplené a čelo kulemi prostřílené. Touhou proteplené a čelo kulemi prostřílené. Trampské tamtamy na Country Rádiu. Ulice zhasla, utich i sad, do něž mladý tulák se vkrad, tam, kde vítr z listí lůžko stlad. Svůj přelud má mi výzle, jenž mu srdce na cestí své, jak by mu zašeptal. Tuláku chudý, slůvkem dej mi znát, proč smutná duše tvá se nikdy nechce smát. Proč pláčem rudým zrak tvůj tolikrát? Což pak tě nemá nikdo svět, co zlý a krutý svět ti vzal. Ponurý už se probudil den, i slunko se vyhouplo ven, ale mlad
četva se nikdy nechce smát. Proč pláčem rudý, zrad tvůj tolikrát? Což pak tě nemá nikdo? Nadále posloucháte Tramské tamtamy, které dnes hostí spisovatele a cestovatele Tomáše Lukavce. Tomáši, co když nám tady teď někdo bude říkat, no jo, ten Lukavec a Jiroušek, ty si jezděj po světě, na to my nemáme čas ani peníze. Co bys jim na to odpověděl? Hele, já vůbec nevím. Já to řeknu za sebe, já jsem málo kdy se přistihnu, že se porovnávám s někým, že pronesu větu, no jo, on má dvě děti, ten si to ale žije. Neříkám věci jako, hele, ten má firmu, tomu se to tady taky jako vydělává. Jako tady ty věty opravdu nepronáším, a proto když mě někdo řekne, no, ten si cestuje, ten se má, tak mě to je cizí. Kubo, mě to je jako cizí a já přemýšlím spíš, jako se snažím navnímat toho člověka, jaká bolest ho tíží a zda žije život, který ho baví a zda je šťastný. Takže jinak by neměl důvod ti závidět, že jo? No, je těžké říct, jestli to je závist. Já si teda myslím, že to může být závist, taková zvláštní, kterou jsem málo kdy poznal ve světě na té verbální úrovni. My Češi a Slováci možná máme v tom jazyku mnoho hojnosti a bohatství, ale taky spoustu takových zvláštních míst, která v té angličtině nebo ve španělštině málo kdy jsem tam jako nacítil. Třeba jako, no ty si ale máš. Jo, ta intonace hlasu, jako s tím, protože ty říkáš něco hezkýho, ale zároveň do toho dáš tu emoci, jako, jo, jo. Jako a ty, já nevím, co s tím kolikrát dělat, když se vrátím po roce, protože když takhle v téhle emoci mě lidi něco řeknou, tak já nevím, jak reagovat najednou, jestli to je jako, jestli je štvu, nebo mě mají rádi, nebo... Jo. No takže já chci říct každému, máte svůj příběh, máte svoje životní poslání, máte svůj čas a energii a opravdu jí dávejte pokud možno do něčeho, co vnímáte, že vás dělá šťastnými a že je třeba i prospěšný nějakým způsobem, nejenom pro vás, ale třeba pro svět. A já cítím, že cestování je pro mě způsob, jak můžu vyjádřit sám sebe a jak můžu být prospěšný pro lidi, kteří to třeba sledují, třeba ty videa z cest na zákonech bohatství na YouTube. A já to nikomu nevnucuju. Já si nemyslím, že to je řešení životní situace celé populace. Nemyslím si, že to je životní styl, který teďka třeba 40-letý nebo 50-letý pán, který má rodinu, děti, že se vezme baťoch a najednou se vytrhne a jede a řekne nazdar, já jsem se doval Tomáše Lukavce, to je týpek, já chci být jak on. To se prostě neděje. Jakože by se zbavil ženy i majetku a řekl děti nazdar. Rozvod. Ale tak Siddhartha to udělal, jo. Siddhartha to udělal a měl k tomu jako různé jako vnímání. A jasně, že to může udělat, proč ne? Ale já si myslím, že to má přicházet tohle zevnitř, jo? Že to nemá jít úplně zvenku. Proto já jsem velmi jemnej, já proto opakuju lidem, cestování není řešení jakéhokoliv traumatu. Já jsem se ani nedomníval, že vyřeším nějaké třeba svoje vnitřní démony nebo nějaká témata z dětství. Pro mě cestování nebyla terapie jako útěk, regrese, ale pro mě to byla taková dětská
dětská záležitost. Já jsem vždycky běhal jako kluk po lese a u potoka, nikdo mě nemohl najít a já vždycky, jo, to je super. Tomáš je skutečným trampem, musíme říct, že tohle je vlastně to, co všechny ty čundráky táhne, že si chtějí tak trochu hrát a možná bych upozornil na ten počáteční poznatek, že samozřejmě cestovat a trampovat se dá i po nádherné české krajině. Člověk nemusí hnedka mířit daleko do zahraničí a občas ty poklady najde blíž, než si myslí. No tak pojďme dát další muziku a pak budeme v povídání pokračovat. Svěží vítr plachty napíná, že tak a tu přichází. Mně se právě modlit začíná, ani doktor neschází. Kdo zráhno ví, kdo zráhno ví, mi odpoví, ti odpoví, že se mi to zdá, že je to jenom strašná hra. Kdo zráhno ví, kdo zráhno ví, mi odpoví, že se mi to zdá, že je to jenom strašná hra. Sevřený, držel jsem si líce snad, když vyvedli mě z mého vězení, chtěli oči zavázat. Proč dívku svou, proč dívku svou, jsem zahodil, si zahodil, jak špinavej cár, svíčitkou dneska vzpomínám. Proč dívku svou, proč dívku svou, jsem zahodil, si zahodil, jak špinavej cár, svíčitkou dneska vzpomínám. Popravčí loď mý poledník, v dáli ostrov Tomáše, pane Bože, aspoň za to dík. Za mé strasti bez falše, až zamíří, až zamíří, bukaníři, bukaníři, na hruď bolavou, s Bohem buď nebe nad hlavou, až zamíří, bukaníři, na hruď bolavou, Bohem buď nebe nad hlavou. Posloucháte Trampské tamtamy na Country rádiu. Podzimní dny bývaj krátký, jsou jako mý loučení. Města, když vracím se zpátky, stříz lesů horám vzdáleným. Konec je chvílí i břehů, zlacených žárem těch dní. Zima už čeká, zamrzne řeka a píseň léta odezní. Obzorům do oken zírám, rizika cest ty už znám. To díky nim v srdci skrývám růžici světových stran. Sám nejlíp víš, jak to bývá, když kola lahlo se mnou. Mám sny Marka Twaina a písní Heina, co napsal někdo přede mnou. Kdo nám dal do vínku dálky,
kročil směr, který bout. Žít život svůj bez zahálky, rozbít a zpřetrhat řetězy bout. Tu sílu dál v sobě nosí, kdo nezná bázeň a strach. A celkem za to má jen to báto, jež vláčí sebou na botách. Netoužím znát všechny cíle, nevím, kam mý kroky jdou, netuším, kde příští chvíle mě zrovna dnes zastihnou. Teď pod kvetlou strání se loudám a se mnou můj dlouhej stín. Listopad blázen očesal rázem poslední zbytky jeřabin. Nakonec nic na tom není, zbalit pár cajků a jít, u přátel nalézt pochopení. Seš tulák a co víc můžeš chtít, tak navzdory prokřehlejím prstům, kytaře koupíš tón. Na nebi zbývá měsíce skýva a nocí plane Orion. Kdo nám dal do vínku dálky, kdo určil směr, kterým pout, žít život svůj bez zahálky, rozbít a zpřetrhat řetězy bout. Tu sílu dál v sobě nosí, kdo nezná bázeň a strach. A celkem za to má jen to bláto, jež vláčí sebou na botách. A celkem za to má jen to bláto na botách. Kamarádi, nadále posloucháte Tremské tamtamy, kde dnes máme Tomáše Lukavce, který si sem odskočil ze Srí Lanky. Tomáši, ty se dneska, kromě toho samozřejmě, že cestuješ, napsal si nějaké knihy, tak se věnuješ tvorbě videí. Hlavně je tedy prezentuješ na YouTube. Ten dosah je veliký, co si budeme povídat. Lidé hlavně, se mi líbí, že na té tvé platformě mají možnost i mezi sebou diskutovat. Kdy jsi s tím začal? A co si dáváš za cíl? Protože mi přijde, že na rozdíl od spousty médií, ty dáváš prostor všem, aby se tam mohl vyjádřit od Jaroslava Duška až po například agresivního Pavla Novotného. Takže ty vlastně všem dáváš prostor vyjádřit se. Je to ten cíl? Ono to vzniklo srandovně, protože já, když jsem teda před 3 lety cca to celý pustil, tak já jsem vůbec nevěděl, co budu dělat dál. A pak mě přišla kamarádka, která řekla, hele, tady se začíná nějak cenzurovat v té naší zemi. A jsem řekla, to není možný. A to mi neříkej, jsme tady demokracie, středoevropská země. Jaký... A ona, no, mě teďka kamarádce smazali nějaký příspěvky. A já říkám, no tak. No a tehdy jsem se teda lidí zeptal, jestli chtějí s někým, abych udělal rozhovor. Já nejsem profesionální moderátor, řekl spíš bloger. A tenkrát mě dali pár nominací a já jsem ty lidi vůbec neznal, Kubo. Takže já jsem vůbec neznal tu historii a všechno a když jsem je pozval, no a začala smršť, takže jsem začal zjišťovat, co se tady vlastně děje v té naší zemičce a říkal jsem si, aha, tak tenhle člověk řekne tohle a najednou já se objevím v různých jako diskuzních fórech, že jsem takovej a onakej a že jsem antivaxer, já nevím co všecko, já jsem ani nevěděl, co to znamená. A takže jsem z toho byl vyjukanej, takový jelimánek a já jsem si řekl, no tak pozvu další lidi, ať se to trošku rozhodí ta síť. A dneska je z toho 2leté natáčení, kdy opravdu na YouTube třeba 2-3 videa týdně zveřejním, dávám lidem ve skupině na Facebooku a prostor, aby nominovali osobnosti, takže oni tam vždycky napíšou jména, já potom zvu se svýma kámošema, který mě pomáhají. No a dneska to je asi 300 rozhovorů, který jsme udělali s nejrůznějšíma lidmi, jak ty jsi správně řekl, ať už to je zelený, červený, modrý, fialový člověk,
šedej, je to jedno, a dávám jim prostor, aby říkali věci v souvislostech. To znamená, že jim do toho neskáču. Já tady můžu říct, my jsme teda čistě apolitický pořad věnovaný trampingu, pobytu v přírodě, muzice, ale tady musím říct, já jsem se na to Tomáše hlavně zeptal, protože když já občas se na jeho videa hlavně teda z cest a o přínosek, například rozhovory s Annou Hoogenovou, která u nás taky několikrát byla, zaměřil jsem se na to a podíval jsem se, že některé deníky Tomáše označily jako největšího dezinformátora, který je. Takže bych tady na vlnách našeho nepolitického rádia chtěl říct, že tomu tak není a Tomáš je normální kluk, který prostě jenom dává prostor všem. To bych tak jenom chtěl k tomu dodat, kdyby to šlo. To jsi moc hodnej, Kubo, a děkuji ti za to. Víš, já si myslím, že jsi docílil toho, že možná v těch seznamech budeš ty nám nahoře někde společně se mnou. Já se toho nebojím, protože už několik deníků a taky o mě psalo, že vytvářím nějaký prazvláštní obsah mimo, tak já se k tomu nějak moc nestavím, že bych si z toho dělal nějak velkou hlavu. Naštěstí je to jenom pár lidí, kterým asi jsem trnem v oku, ale to je jedno, čertovem. Tomáši, ještě mě totiž napadá, že některá ty tvoje videa vlastně ukazují lidem, divákům, takové životní zpomalení. Nechci říkat návod, to vůbec ne. Zase jenom z tvé pozice ty vlastně řekneš, já teď jsem se rozhodl, že tady chci se vydat na cesty, chci nad sebou víc přemýšlet, chci víc číst a vy můžete se koukat na to, jak já to vlastně dělám a když budete chtít, tak si o tom se mnou můžete prostě i povídat. Tak to cítíš v pořádku a správně, i tak, jak to mám v tom záměru. Cestování pro mě není o tom něco zrychlit, nebo něco rychle pochopit, nebo něco objevit, něco zásadního. Pro mě to je paradoxně o tom zpomalit. O tom si dovolit vnímat, protože víš, když budeš instagramista, tak někde pojedeš si udělat 20-30 fotek, zalezeš do hotelu a vůbec nic nevíš o tom, co se tam vlastně kolem tebe děje a v tobě. A je to rychlý. Takže ty ušetříš pravděpodobně peníze, protože tam seš nějaký den, dva, oběhneš to, uděláš si fotečky a nazdar. A já jsem zjistil, že právě to zpomalení, to když někde mám nové přátele a oni mě dovolej v jejich domě s nima žít třeba den, dva, tak to je dar, protože najednou tam vidíš a cítíš to, jak ty lidi nejenom přemýšlí, žijí, ale také v co věří. Tak když se bavíme o těch kamarádech napříč zeměmi, tak na to Vabirivola napsal takovou nádhernou věc, která se jmenuje Letokruhy a vlastně vypovídá o setkávání přátel z celého světa. To si myslím, že by se mohlo hodit. Svět je plnej dobrých kamarádů, neznám zemi, kde by nebyl Trump. Od viktorijinejch vodopádů, přes Island do argentinskej pap. Do světa, když kamarádi míří, mají v očích touhu prokletou. Dálka jejich bolest neusmíří, nosí v sobě kletbu staletou. Letokruhy na kanadskej sosách sedí kolem ohňů večerní, mají psán na omšelej krosách, jedni z mála, jedni z poslední, že svět je místo, kde se lidi sejdou, to nemusí jim nikdo vyprávět, ke každému ohni se vždy vejdou, pro Trumpa je malej celý svět. Chtěl jsem plát oheň pod ledovce, z celého světa byl kolem kruh. Ať je člověk zvěří nebo lovce, kolem ohně najde letokruh. Dálka učí cenu rodných strán, jednou každej oheň dohoří. Léta naplní čas mužnej zrán, tramcí ohně zase zahoří. Jak letokruhy na kanadskej sosách sedí kolem ohňů večerní, mají psán na omšelej prosách, jedni z mála, jedni z
poslední, že svět je místo, kde se lidi sejdou, to nemusí jim nikdo vyprávět, ke každému ohni se vždy vejdou, pro Trumpa je malej celý svět. Pořád se pomalu chýlí ke konci. Dnes jsme tu měli spisovatele a cestovatele Tomáše Lukavce. Tome, než se ale rozloučíme, já vlastně jsem zaregistroval tvoji poslední knihu z roku 2022, Návrat do neznáma. Děláš teď na něčem novém? Dělám a už je teda dopsaná. Je to knížka Vědma z Dálie, která je inspirovaná mýma cestama na Blízký a Dálný východ a na poušť, takže je to takový jako jemný příběh. No, a takže tu bych třeba mohl doporučit čtenářům nebo divákům, posluchačům, pokud je to, já bych si rád přečetl, protože to je můj sen vydat se příští rok na vander do Egypta a jet po stopách Gézy včeličky a tak. To bych o tom moc stál, ale chápu, že ono to není úplně jednoduché v těchto místech, co? No, záleží zase, když tam někoho znáš nebo neznáš. Z bezpečnostního hlediska, no, že tam je to trochu občas, Egypt? Pojďme si říct, vohubu, že jo, když se člověk vydá do té pouště. Hele, no, může být, nemusím, to jako ze vším, víš, ono lidi vždycky říkají, tam je to hrozný, hrozitánský, a pak tam přijedeš a zjistíš, že se tam jenom zobrazili jejich vnitřní strachy. A takhle jsem poznal mnoho míst zajímavých. A je pravda, že dělám i výpravy do světa pro lidi, kde se mi třeba líbí, nebo něco jsem se naučil, tak dám lidem příležitost přicestovat. To jsou takové retreaty, třeba teďka právě na poušti s beduíny, které znám osobně. To jsou úplně týpci. To je, hele, ty to mají po dědečkovi, víš, co to šlo z generace na generaci, takže on se tam sedne na tu poušť. Ty se ho na něco zeptáš a on... jo. A takže to jsou tady ty metastavy a tam můžou lidi přicestovat ještě, je to však na webu a můžu ho tady říct, no, jasně, tak je to na www.zakonybohatstvi.cz a stejně se jmenuje i blog na YouTube, pokud by někoho zajímaly ty rozhovory nebo moje zkušenosti z cest, občas sdílím nějaký myšlenky, tak je to na YouTube také Zákony bohatství. Perfektní, já teda můžu říct, že tohle je skvělé, protože pokud by se někdo bál do toho světa cestovat jako solo, což myslím, že spousta lidí má, pro té nezná tu administrativu, každá země jiná, tak rozhodně tohle stojí za to, že tam vlastně jede s někým, kdo to tam má aspoň trochu nachozené a ví, jak v tom chodit. To mi možná ještě úplným závěrem. Ty jsi teda teď přicestoval na chvilku ze Srí Lanky, jsem se nachrchla do naší republiky. Kam povedou tvoje další kroky? Teďka mířím na nějaký krátký čas do Malajzie, z Malajzie do Indie, kde budu znovu na severu v Dharmasale, právě s lidmi, kteří tam za mnou cestují z České republiky a ze Slovenska. Půjdeme Himaláje velmi jemně, budeme spát v údolí pod hvězdami, pak mě čeká poušť Sahara, tam budu celý měsíc z beduíny, také tam pravděpodobně přicestují, nebo pravděpodobně přicestují lidé z České republiky, ze Slovenska. No a mám takový sen do příštího roku a vydat se do Bhútánu. Já bych řekl na konec pořadu, Tomáši, jsi borec a moc ti děkuju, že jsi dneska přišel. Tak snad to nebude můj konec. A děkuju ti moc, Kubo, za velmi milý rozhovor a vy se všichni opatrujte. Kamarádi, mějte se, ahoj. Na Pacifik se náš vlak řídí a do tmy svítí, a žavej vajglu cigaret. Kamarád se hnal flašku pití, a kdo ji chytí, ten hodí nebo trhne red. Už
se nám tunel v zádech ztrácí, táhnem jak táci na jih do Kalifornie. Možná tam pro nás mají práci, na týhle štaci zřejmě se špatně nežije. Miami Beach, ta slunko zlatý, boj skudrnatý, odléta klíč a nahý paty, to je naše Kalifornie. Tam budu žít a jenom zpívat, pít a holky líbat, když budeš chtít přijít se podívat. Vlak ti jede v pátek, tak ahoj. Na vexlech se nám vagon kývá, jen pár jel zbývá do sluní Kalifornie. Obou se pod vagonem skrývá, cesta ubývá, ruci je noci ubije. Za stolem prčí známý místa a vlak se chystá, že sjede z hor do údolí. Tulák je věčnej optimista, je duše čistá, zdálek ho oči nebolí. Miami Beach a slunko zlatý, boj skudrnatý, odléta klíč a nahý paty, to je naše Kalifornie. Tam budu žít a jenom zpívat, pít a holky líbat, když budeš chtít přijít se podívat. Vlak ti jede v pátek, tak ahoj. Miami Beach a slunko zlatý, boj skudrnatý, odléta klíč a nahý paty, to je naše Kalifornie. Tam budu žít a jenom zpívat, pít a holky líbat, když budeš chtít přijít se podívat. Vlak ti jede v pátek, tak ahoj. Osada stará je naše máma. Trampské tamtamy na Country Rádiu.